detail, záběr na kapra. Protože vypadá to na velkou rybu. Podívejte se, ten prut, to je průhyb. Radek, záběr na dva vorvaní. Radek normálně navíják, teda podběrák. Protože jestli pak to vůbec do toho podběráku dostane, to je otázka. On má ty super boty na to. On tak... Radku, prosím tě, jestli uklouzneš, tak tě zabijem. Takže jednou si 60-kový opustil, a to tady hlásím do kamery, jo. Sám říkal, že první ryba se... Jo, ale to byla už devátá. Musíme sledovat detail práce tady rybáře. Ano, ano, už se nám objevil, ano. Je menší, ale je to krásný kapr. Panstvo, krásný kapr. Není... Já ti ho navedu. Ne, ještě tam je. To je pěkný, hoši, to neříkejte, že je malej. Ten je nádherný. No super, máme ho. Máme ho. Všichni tleskejte, ne? Rybářům. Nádhera. Trávičku. Nádhera. A ukažte, já vemu detail. No nádhera. Na červeno. Konečně to pochopil. Hele. Konečně to pochopil, děkuji rád. Hele, rybáři, vem si ho, já tě ho zvětším. Konečně to pochopil. A udělám ti foto. Neboj. Hele, vem si ho pěkně a smrdíš rybinou, to je dobrý. Vokáš? Teda Mildo, teda tohle furt natáčíme. No není to vůl, on je chytrej. On je živej. Tak počkej, stůj tam. Super, děláme foto, ano. A pro velký úspěch. Jinak tak se tomu říká tady, že to je pod letním kinem. A znova. Ano, dobrý, děkujeme. No, vážení přátelé, MTZ přichází a Laďa nás nenechá vyhládnout a nesou se vzorky. A vypadá to na takzvané nedamovské hamburgery. Vememe detail, no nádherná. Děkujeme. Celou akci. Ale bere přes brzdu. Akce. Táhne. Radka, pojď, jak naví. Radek je prostě nejlepší. Ozdoba přístřeší. Ale ty strejdo, ty mi taháš ty pruty, bo, jeden za druhým. Bo. Tak promiň. Otoč ho. Prasáka. Rasistu. Podívej, já už jsem chtěl sekat pomalu. Jo, to by něco se děje, pruty ohnutý, Radek taky. Jak luk, jak gumený šíp. Tak, tady je připravený. On tady nechce ukázat, čeče. Podběrák. Je to kapr? Krasavec! Pozor, Vesky. Kapr. Ale máš mě. Máš mě s tím? Ty vole, ten je nádherný. Jo, to je kapřík. Já vím, no tak to rozumím. Počkej. Ale chytli. I Pavla chytli. Jo, tak to bude dilema. Krásné. Já to trošku přivinu. A jo. Já to trošku ne, už je venku, ne, už je pryč, ne. Tohle je tvoje. No, tak to hoď do vody. To co tahám, vidíš. Já to už něco podržím, říká. Jo, aby si to nezamotal, nevím, jestli to je ono. Už něco říká. Něco ti říká. Něco říká. To je zlatá ryba takhle. No teď mě chce splnit nějaký přání. Počkej. Tak. Počkej, pár. A zlatý je, podívej, jak je zlatý. Celý. Jak to mám udělat teď? Já nevím, kde jsme, já tam nevidím. Já bych řekla, že jste tadyhle zaseklí, ne? Tadyhle ještě jeden. To je seklej. Květu. Běž dozadu. Já tu trošku navinu. Je a je zpátky. Ty vole. Ne, to ne. Utek. Napocím. Ježišmarna. Radku, pust to. Tak jo, pojď za mě. Pojď za mě asi z toho. Ježiš, ten je. Krásný kapr teda. Krásný. Vyndej mu háček. No jo, a toho taky držte. On je nějakej to. Je divoký. A teďko někde to tam musíš prohodit. On je v tom zamotaný, jo, neblbni. Je v tom zamotaný, se kleš do koulí. Hezký. No, to je.
Hup, hup. A je to. Hup, hup. Stůj, stůj, je to. Je to. Stůj, stůj. A plní, plní přání. Podívej, něco hovoří. Majo, můžeš ji navíjet. Můžu. Já tě napnu, jo? Trošku jenom stačí. No, stačí, pojď. No. Navíj, navíj, navíj. To nic, to tam bylo, to tam ne. Dej to udělej. Jo, hochu, tak ne, to je tam ta smyčka, co jsi tam měl. To budeme muset ještě tak upálit. Tak se ani vyser, počkej. A kde to končí dál? Ve vodě. Tak. Ty vole, to je macák. To má kolik? Bacha, bacha, bacha. No, kolem. 60. 60. 60. Pěkný kapr. No tak. Tak ukaž se. Počkej. Dej ho takhle. Počkej, já ho ne... Takhle napad, co to nechce, jako se fotí ryby, ty. Tak. Fotí ho takhle, oni je fotí takhle, no. Ty to jako máš to vyfocený, mačkej to. Ještě jednou, kdyby se to nepovedlo, víš. To víš kousek z dálky, jsi moc blízko. Aby tam byl celý Radek. No, takhle. Radek je celý, hop. No. Nádhera. Tak, krása. Super. Ještě jednou. No, to jsem tě chytil já de facto, protože já jsem tam nahodil, vole, vyplašil jsem a on skočil na tvůj. Tady dej mu život. No jistě. Nádhera, krása. To počkej, tam nechoď toto, to co? Neblázni, skočí ti tam. No, jdu, ho pustí. Jo, vy ty... Tak takovýhle ryby se tahají na rybníčku Nedamov. Co říkáte, to je sumec. To je krasavec. To je ryba, co? Vemu vám i ze všech květuš, ale na to, že nemáš lístek, tak si chytla hodně velkou rybu. Počkej, já ti udělám i fotku. Možná. Moment. Tobě není možná věřit. Ty vole, to je jenom ten blbej křik, nesmíš koukat na mě, musíš koukat. Jseš tam v detailu? No to já vím, ale protože má kulturát. Tak, hotovo. Hotovo, ale počkej, vemu ještě takhle, tady buď ještě. Protože tady je slunce, víš, tady by byla vidět, jak je pěkná. A ty jsi nechytil! To chyt... Ne, já jsem jenom... No právě. Pojď, zaspal. Pojď mě vyfotit. Víš, co mám rád? Já jsem to zaspal. Pojď, já mám to pilu. Tak... Kamera je v pohotovosti a já tě tam nevidím. Aha, tady, kde seš? Už mě vidíš? Ne. Jsi to přitáhni nebo vůbec? Jo, tadyhle, aha, to seš ty. To jsem já. Hoši, zlomte pruty. Zlomte pruty a pojďte se na něco podívat. Ty tam vytáhli 130 toho slunce. Tam visí. No. Nádherný. 130 ta sumec, tak dobrý. Opravdu? Pivo se nese. Co? Ráno ho vytáhli tamhle. Musí ho vyfotit. Pojď, kameru a jdeme. A pozor, Milda chytil velrybu, vypadá to tak na 140 cm kapr. Vezmu podběrák. Ono zvedne, prosím tě. Já to nedadu. No, je to čudl, ale pěkný. Zase, co bychom nechtěli, že jo? Vezmeme detail, takhle rybičky. Ukáž, zvedni, Mildo. Krásný je to. No to jsme si dneska, to už je další. Vypadá to zase na kráska. Ale je pěkný. Mildo, detail. Jo. Počkej, já ti udělám fotku. I... A ještě jednou, pro velký úspěch. Takhle. Je to tam. Děkuji. Chlapci, reportáž pro Českolipský deník a krajskou televizi. Tak jak je na Nedamově? Co ryby, chlapci, co ryby? Dělá to něco? Je to masakr. Masakr je to. Tak co ten koláč, ještě někdo vleče to kafe? No to je tady, šerif, a on má totiž tolik ryb. Dívej se, že to ani nestíhá. Nestíhá to, Květuš nestíhá to.
Akorát v pohodě je Milda, já ho takhle vemu detailově. Jo, to jo. Milda je v pohodě, protože mu to nebere. Jak to říká, má to jak v žumpě. A co ty si to říkal, že chceš pivo, jo? Já bych si dal jedno pivo. Zeptej se chlapců, jestli by si nedali pivo. Jo. Jo. Tak tam šáhni, no. A nebo že bys došla protočený? Ne. Květuš. Zeptáš se, jestli mají ty ryby. Tak obslužný servis odchází. Neodchází, nemá klíč. Nemá klíč. Dobrý. Zádrhel, chytli jsme se o, jak se to jmenuje, podpěru. Ryba, co dělá ryba ve vodě? Ryba si s náma hraje. Zašmodrchaný máme prut. Už to jede. Pozor, pozor, prut se nám. Hlavně říkaj, že máš rybu, teď se mu tam tak zle. Já bych říct, že ne, že zdrhla. Prut se nám ani neohne. Je tam prd. Takže to ryba sežrala. Planý poplach, vypínáme. To je větší. To bude koní pas. A necuká hlavou, tak je to brambor. Je to brambor. Víme konec. Já si nemůžu ani fakt... Konec Radka tadyhle nahoře. A něco se děje ve vodě, pozor. To je větší čudl. Jo. Dělá kola. No, pořádný. Bacha na pát. To už je kapr, ne? Úrvaný. Že jo? Úrvaný. To je kapr. Počkej, nebrskej se ty. No to, jak se brzká právě. No to vyžila, zafláká tady. No pijak, ne. Počkej, takhle mu dáme tohle pryč. No vidíš, ty jsi kokrečný. Ne, nemám kapra, toho můžu vzít. To je karas. Taky jo, kapr je ale pěkný, ty vole. To je pěkný, budeš do salátu. A to je mazáka, karas. Koukáš na to nějak divně, lekle. On se zpátky. To já věřím, že chce zpátky. Proč já vždycky tohle musím dělat já? Či to byl nápad? Já nevím, máš. To je jako nápad dobrý, rozumíš, ale... No teda, ty jsi... No, mská se živej. Proč já? Tak si k tomu natočíme ten salát. Máš, jaký ho máš? To už mu stačí, viď? Už to je pěkný. Publicity. Už jsem na vrchu. To je krásný karas. Mm-hmm, ale to je karas jak tohle. Co ho dívá? Fakt pěkný. To si Radek nechá na salát, viď? Asi ne? Já to neumím, kde. Pak si ho vemu já, podívej, ten je pěkný. Přinese do hospody jako podklad pro pivo. Ryby salát. Je to karas, ne? Je to karas. Tyvo, ten je ale teda jako kůň. Říkám, to je kapr už, viď? Pěkný.